Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Šilhavík a jsem majitel realitní kanceláře Rubiko. Právě se nacházíme na náměstí ve Valašském Meziříčí. Zde v rohu náměstí je historická renesanční budova z přelomu 16. a 17. století. V téhle historické budově se nachází zajímavý, variabilní, atypický nebytový prostor určený k pronájmu. Pojďme se na něj podívat. Lze jej využít jako obchodní prodejní prostor s výlohou. Nebo jako kanceláře se vstupem přímo z ulice s dostatečným zázemím jednacích, administrativních či školících prostor. A nebo jako zajímavé spojení komerčních prostor s vlastním bydlením nájemce v patře. Zaujala vás tato nemovitost? Pro jakékoliv další informace či osobní prohlídku neváhejte kontaktovat. Jsem tu pro vás.